Jiří Šmicer je hostem dalšího On Air. Dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den. Co jste cestou sem poslouchal? No, poslouchal jsem, jak nadávám. Na co jste nadával? Na to, že se úplně necítím, že jsem se probudil, v podstatě jsem nevěděl ani, kde jsem, jak se jmenuju. To je takové, to se mi občas stává. No. A když jste si naposled pustil nějakou hudbu, jenom tak plánovaně pro radost, co to bylo, kde to bylo? Kde to bylo? No, to bylo, to bylo na mobilu, radio, prostě je tam aplikace Oldies. No a tak jsem tam projížděl ty stanice a vzpomínal jsem, protože ono to prostě má řada těch stanic, takovej štych, jako Radio Luxemburg, který jsem zahlada poslouchal. Tak se občas si to takhle pustím, protože, že jo. Takže spíš brouzdáte po internetových rádích, než byste si vzal vinyl, album, dal ho na gramec a pustil si po staru? To neděláte? To ne. Já mám vinily, ale cítím k ním určitou úctu, takže je nepoužívám, protože by asi zařvali. To spíš teda výjimečně, no. Někdy kazetu. O vašem herectví a samozřejmě vašem rodinném původu to je známo spousta, ale ty vaše hudební začátky jsou vlastně tak trochu neostré. Vy jste zmínil Radio Luxemburg. Kde jste vlastně s hudbou začal? Jak jste se k ní dostal? No, to nevím, kolik mě bylo let. To mě bylo snad 12 nebo takhle nějak mezi 10 a 20. Jo. Aha. Ten klíčový věk. A s mámou jsme jeli na dovolenou k Máchovu jezeru. No, jak tam byly takový teáty, tam byly nějaká parta nějakých takových starších kluků a holek, těch 16, 17. A jeden tam hrál na kytaru a zpíval anglicky. Jo. A já si pamatuju, jak mi to sebralo strašně, jak jsem chtěl vědět, co to je. A říkal, to jsou Beatles. A já vůbec neměl páru, co to je. No a takhle to začalo. Která písnička to byla, nevzpomenete si? Co vás tak uhranulo? A tuším, že to Close Your Eyes. Ano, jakýsi, jasně. No. Mám ten pocit, ale nevím, že jo. Takže Beatles? Nebo She Loves You, yeah. Něco takového. No tak to mě tak sebralo, že vlastně pak jsem začal s tím Luxemburgem a pak už jsem začal vtlačit na to, abych dostal kytaru a pak jsem se zavíral na záchod, protože máma říkala, že se nedá poslouchat prostě, tak jsem hrál na záchodě. Co byly ty první písničky, co jste na to hrál? To byly taky ty Beatles? To jsem, no zkoušel jsem to, protože některé ty věci od Beatles nebo od těch kapel jako Kings a to, tak ono to není harmonicky složitý, jo, ale člověk se musí naučit poskládat tam ty prsty a to vždycky trvá, než získá tu jako takovou tu obratnost, aby byl schopný ty akordy měnit. Tak pro mě to bylo vítězství, když jsem dělal ty základní tři. Kdy jste potom si pořídil první elektriku? Protože pokud vím, tak vy jste vlastně prošel i několika big beatovýma kapelama. Jak to bylo? Vlastně já jsem měl takovýho Gibson, a ten měl snímač. A potom vlastně, to už jsme měli kapelu takovou, to by bylo 14. Měli jsme pionýrský buben a takovýhle věci. Jo. A já jsem hrál solovku a pak přišel kluk, který byl zdatnější, tak jsem šel na basu. No a chodil jsem a teď to byl problém, jo. V té době basová kytara. No a já jsem chodil do Malestranské besedy třeba a takhle jsem to oblejzal ještě s klukama a viděl jsem tam nějaká kapela, já už si nepamatuju to jméno, ale oni tam měli basu, kterou někdo vyřezal pilkou, normálně z prkna, přilpil k tomu krkvou španělky a měl na to natažený
struny z piana. Takže, jo, takže to byla, a byl tam snímač, čili to byla čistě elektrická kytara. A já to od něj koupil. Tak tohle to byla moje první kytara. Kam se poděla, máte ještě? Bohužel to vůbec nevím. Já jsem potom udělal krok jako k lepší kytaře. To byla ta basata červená Jolana, která měla ty hliníkové struny, že člověk dohrál a vypadal jak prase. Jako kdyby se hrabal v motoru. Jo. Já když zmiňujete tu baskytaru, já se totiž matně si vzpomenu, a možná mě opravíte, se pletu, že z nějakého z filmu nebo seriálu, že jsem vás tam viděl na pódiu, že stojíte s baskytarou a hrajete na baskytaru. Jo. Nedokázal jsem to dohledat, ani se vzpomenout, co to bylo. Připomenete mi, co to bylo? Nějaké hříchy pro čtenáře detektivy nebo něco takového, nebylo to tehdy? Já nevím, ale vím, že existuje záznam, kdy po těch změnách, jak byla ta první Lucerna, kde se sjeli ty emigranti, muzikanti z celého světa, tak já jsem tam hrál jednu skladbu v sestavě. To byl Joračka, Kahovec, já na base a tuším, že kde to byl, na bicích Káša, nevím. Já mám pocit, že tohle bylo součást nějakého seriálu jako hrané dramatické tvorby, ale možná se pletu opravdu, ale nedohledal jsem to. Dobře, takže akustická kytara, baskytara, co jste tehdy hráli za repertoár? Už jste hráli vlastní věci nebo hráli jste tehdy taky ty Beatles a tak dále? Tak, to jsme hráli všecko převzet. Všichni kapely hráli, vždycky se objevil nějaký hit a to hráli potom všechny kapely. Takže my jsme, akorát, že jsme nevěděli, jak vypadá konec, ale to nám nevadilo. No, Takže my jsme byli spíš takový jako Kings, Small Faces, Stoney, jo, takový jako trošku takový ten žánr. V té době, kdy už jsme potom hráli, tak na nás byli ty Beatles moc měkký. Mm-hmm. Jo. Moc hodný. Jo, my jsme chtěli, aby to trošku... Zkoušeli jsme i Destruction Music a takovýhle, proč to dělali hůře. Takže taky jste rozbil s baskytarou aparaturu, propíchal jste reprák nějakého Marshalla. To se moc nešlo tady. Tak. To jsme sehnali nějakou starou, úplně nepoužitelnou kytaru a ještě to byla nějaká Španělka prostě. To pak frontman rozmlátil po pódium, no, a my jsme do toho dělali akustický bordel. No. Kdy jste potom začal psát svoje první písničky vlastně? K jakému období se to vztahuje? Tohle to je součástí toho, jak to vykládám. Já to obyčejně říkám, i když hraju ten recital nějaký nebo něco takového. Já jsem se k tomu dostal spíš tak, že jsem začal ve škole, no prostě jsem posílal, když byla písemka, tak jsem posílal papír holkám a tam jsem napsal pár veršů a žádal jsem informace. Kluku to nemělo smysl posílat, že tohle to pač ty holky pak mě byly takový jako střícnější, že různě. No a takhle já jsem začal psát, no a potom najednou jsem z toho začali dělat takový jakoby propojený texty. Nevím, samo to přišlo, no, ale nikdo to nechtěl, jako, že by kluci říkali, že bychom to mohli hrát, říkali, že to je takový kraviny, to hrát nebudem. My jsme zásadně hráli anglický kousky a zpívali jsme anglicky, nikdo neuměl, že jo, úžasná doba. Vy jste potom vlastně přilnul spíš k tomu písničkářství, k folk rocku, dejme tomu, vy tomu říkáte akustik punk, ale tehdy je asi těžko. Já tomu neříkám nijak. Nijak dobře, tak je to označováno. A kdo vás tehdy z těch písničkářů inspiroval? Tehdy v těch 73. letech to byly takový ty Donovan, samozřejmě Simon & Garfunkel, Bob Dylan. No. To jsou ti, kteří vás třeba inspirovali, bavili, jak to dělali? Ne. Ne? A byl někdo takový? Já jsem spíš, jak si říkám, ty kořeny jsem měl u takového
já nevím, o to rock'n'roll, rockový a takový ty postupy takovýhle. A spíš, aby to utíkalo dopředu, jo, za mělo lineu, žádný komplikace, nic, to jsem si ani nemohl dovolit. Takže kolikrát i ty postupy, které já používám, tak jsou údajně prostě špatně. Je tedy je taky napsaný špatně. Jo, to se ani netušil, takže jsem hrdej. Vy jste potom v roce 70, myslím, že 4, šel do činoherního studia v Ústí nad Labem a vlastně tehdy jste, pokud vím, začal vlastně poprvé dělat recitály, svoje koncerty, vystupovat s tím. No, no. Jak se to stalo? Kdo vás tomu přiměl? Jako sám jste se rozhodl? Někdo vám řekl, to je dobrý, běž s ním před lidi? Ale ono to se začalo, tím si nejsem jistý, ale tam byly samozřejmě buráce socialismus a byly tam takové akce jako MDŽ a BSP a takovýhle. A jednou za mnou přišli a říkali, Soudolu, ty jsi mladý, nadějný jako socialistický umělec, ty bys jim měl třeba na MDŽ přednést nějakou básně, já jsem říkal, Soudolu, ale to by byl malér. Jo, já koktám. Já mám i problémy na jevišti, to se můžete jít přesvědčit, že je to strašně těžké, kdybych já přednášel třeba nějakého Bezruče a teď to odkoktal, já myslím, že by to nepůsobilo. A on říkal, s čím byste teda jako mohl ty naše ženy? A říkám, no to já hraju prostě umím hrát na kytaru a píšu takové písničky, já tak jako to bych mohl. A on říkal, no tak jo. Takhle to začalo vlastně, jinak my jsme hrávali jako kapela v Terry klubu, my jsme hráli i, já nevím, i v Lucerně, na Plese třeba takový, takže já jsem byl 16. vyhodnocený jako 16. baskytarista v Praze. To je slušný. Takže když si vezmete olympiádu, tak 16. na olympiádě, to je úžasný. Ty písničky asi nebyly úplně budovatelský, předpokládám, že to chtěli jako soudruze nebo že ty, se kterými jste začal vystupovat poprvé. No, oni byli naprnutý takový, ale protože já tam hrál, snad proměnete mi povahu mou dámy, že málo bavím se a málo jsem s vámi. Takže oni říkali, to jsme asi udělali chybu. Nicméně, oni, já jsem byl pro nějaký kluský, oni přesně nevěděli, co se mnou, protože jako byli takový ty vysloveně písničkáři, který tematicky tam měli takový utvátné. Vlastně jsou skladby, u kterých vy nepoznáte, jestli jsem to napsal včera nebo před 30 lety. Když to nebudete znát, tak a tohleto, takhle já jsem vlastně to, ale ne, že bych přemýšlel o tom, ze mě to prostě takhle padalo a nepřemýšlel jsem o tom. A oni s tím měli problém. Říkali, no tak on to, no tak do rádia určitě ne teda, ale tak mě nechali hrát po těch klubech SSM a takhle různě, no. Já vím, že vy jste z písní Kaluš v 80. letech málem snad vyhrál nebo byl druhý na Děčínské kotvě. Nicméně vlastně porota uznala, že je to trošku protirežimní vlastně a že vlastně teda jste byl zbaven té stříbrné medaile. Ono je to vlastně taková alegorie na to, že člověk si zvykne na to sezení v louži, když prostě tam sedí dostatečně dlouho, pokud to správně chápu. Jak to tehdy vlastně bylo, tady ten příběh? No, já jsem prostě těch písniček měl, já jsem to hrával třeba po představení v divadle, tak občas to někdo tam chtěli, nejenom, že bychom se tam jako popíjeli, ale že zahraju ještě něco a tak. To a vlastně já byl v Ústí nad Labem a kousek od tamtej Bílá kotva, ale nicméně předtím teda Děčín, čo? Ano, ano. A Děčínská kotva.
No a tam probíhaly ty soutěže takový jako autorský, no a jednou mě kluci, to už je, to je strašných let, říkali, jestli se nechci, že jestli to tam nechci poslat, že oni to hrát nebudou, ale osvědčujeme, tak proč ne, je to jedno, to bude prdel. Tak jsem tam poslal a prásk ho. Tenkrát dělal dramaturgii Bíťa Hádl. A on byl takovej, jakoby, jo, on to chtěl, to byl ten typ člověka, který se snažil ten socialismus jakoby pozvednout a tak dále. Říkal, to je to. Takže najednou mě přišlo, já jsem doma nahrál demáč. No najednou přišlo, že to vezmu do té soutěže. Tak to bylo takhle. Myslím si ale, že jsem si trošku poškodil pověst. Či vám to uškodilo ve finále potom jako později? No tak ono, helejte, komouši, to byli oni a na druhé straně jsme byli my. No a když se objevíte oficiálně prostě s nějakou písničkou potom na takovýmhle, jo, tak to je samozřejmě, že to není jen tak samo sebou. V tom zatím musí něco být, to on ale někomu vlez do prdele, nebo někde dal prachy, to není možné, aby vlez. Jo, takže takže trošku, já byl i na liře, že? A taky to mělo, pro to posluchačstvo moje, tak to nemělo to dobrý vliv v tom smyslu, jako že začínám být už v lajně a to, že asi mířím. Normalizace prostě. No. Ano, chápu. Vy jste potom v roce 85 přišel do Ypsilonky, což to je divadlo, které vždycky bylo s tou hudbou dost spojené a trošku inklinovalo ke kabaretu, vodevilu, vlastně tady těmhle žánrům. Tam to vlastně asi víc možná zapadlo ještě ta vaše hudební tvorba jako rámec toho představení nebo toho repertoáru. Že tam jste vystupoval, jak to bylo? Tak tam to byla běžná věc, že tam byl Marek Eben a nevím, a řada těch lidí, kteří psali do těch představení scénickou hudbu, písničky především, že a tak dále. No a Polša měl to byla taky jeden z důvodů, proč ten Šmíd mě tam vzal. Přestože tvrdil, že tam chce herce, tam se to uplatnilo, protože tam měl nějaký, byl tam takový pořad, ne, teda pořad, nějaký představení, kde vlastně to nemělo žádnou literární předlohu, ale bylo to čirá improvizace. No, což mě teda jako se nelíbilo, no. No, jsem si říkal tomu, že si budu říct flašku rumu a za chvíli prostě odehraju sám představení, čistě improvizu. Takže mě se tam nechtělo na tom jevišti bejt. No a tak jsem si vymyslel takový fígl, že na začátku dostanu 10 slov od diváků, odejdu a na konci přinesu píseň, kde budou všechna ta slova použita. No a takhle vznikla celá řada písniček, já to měl hotový za 10 minut a pak jsem šel do baru. Takže i to vyšlo na CDčku, na Šílenci. Na Šílenci, ano, je to druhé CD vlastně. Pokud vím, třeba Japonec vlastně takhle vznikl. No. Takže tam je dokonce i slyšet, že jsem někde seděl. U piva. A já jsem si říkal, a co, prdím na to, tak jako budu tam dávat jenom učesaný věci. Ne. Ono, vlastně ty 2 hodiny se zdá, že je to docela dost. Vy říkáte, že někdy jste to měl za 10 minut. Stalo se někdy, že jste pohořel, že to prostě nešlo, že ty lidi vybrali takový slova, že z toho nešel udělat příběh, který by měl příběh? Vlastně text, který by měl příběh. No, stalo samozřejmě, jo. Ale já jsem si říkal, to je divadlo, a to je představení, kde se improvizuje, tak mě to naprdlo, protože to byly takový blbý slova, že mě to rozlobilo. Tak jsem jim napsal, nic mě nenapadlo, šel jsem domů. Fakt? Opravdu se to stalo? Jasně. A oni pak
inspicient tam přišel, že Jirko, prej, jo, počal byl doma. Jirko tak už, já teď mě hledal, nenašel mě a pak přišel s tím papírem na jeviště. Já jsem někde četl, že k tvorbě pro divadlo, vlastně jako vlastních písniček pro představení jste se dostal i zásluhou Miroslava Macháčka, který vlastně jako dělal představení o nějakém mladém klukovi písničkáři a tam si ty vaše písničky vybral na základě toho, že je slyšel někde na Mejdanech. Jo. Vlastně. No, to bylo? No, on kamarádil s Břeškovou a když ona byla na jednom takovém Mejdanu, tak jsem se zase dostal do toho zahraně, co? Tak jsem prostě hrál. A on v té době zkoušel právě ty poslední prázdniny, tuším se to jmenovalo, Štíber. To jsem nedohledal, jak jsem jmenoval to představení? No, a tak mě práskla Macháčkovi a on mě pozval, abych mu něco zahrál a přinesl mu nějaký texty. A on říkal, tak já tady mám napsaný od autorů, jo, ale To je prostě to je konstrukce, to je konstrukce. A tohle to takhle prdnutý ode mě jen tak levou zadní, tam řekl, co já potřebu, tohle. Autenticitu. Jo. No, takže jsem se stal autorem, který psal pro Národní divadlo. Jenom chvilku. Já si pamatuju, že vlastně úplně poprvé jsem vás jako zpěváka zaregistroval a jako hudebníka vlastně ve filmu Páni Edisoni, se to jmenovalo Víta Olmera, kde byl vlastně to prase, že jo. No. A do té doby jsem vlastně vůbec netušil, protože do divadla jsem se nedostal do Ypsilonky, že vlastně děláte i hudbu. Možná pro hodně lidí to bylo tehdy trošku překvapivé zjištění, že vlastně nejste herec, ale že jste taky hudebník. Vnímal jste to vy osobně jako nějakou změnu, že vás ty lidi začali přijímat i jako zpěváka vlastně najednou? Širší obec? Já nejsem zpěvák. Já jsem spíš takový, já nevím, tak v té Ypsilonce se zpívalo, jo, ale zpěvák to já... Přeci jenom si myslím, že k tomu je potřeba malinko víc, nejenom zpívat. Ale tak já nedělám žádný cizí repertoár, na to bych si netroufl. Já jsem zpíval v divadle písničky kluků nebo ty, které tam byly použitý. To mě připadalo v pořádku. Třeba když jsme inscenovali Někdo to rád horký. Takže to mě připadalo. Ale jako prezentovat se, to ne. Já si dělám ty svý věci a pro toho Marka Ebena to snad byla jediná, kdy jsem natočil toho zprostýho chlapa. Ovšem to byl text pro mě, pro figuru prokurátora Jagužinského z Voskový figury. A ten to napsal, bož to byl zprostý chlap, že, tak on to napsal takhle a věděl, že s těma vulgarismama já určitě nemám problémy, tak to prostě napsal mi na tělo a dneska si lidi mysleli, že je to ode mě. Není, to je Marek Eben a natočil jsem to na CDčko a potom na DVD. K vulgarismu se ještě dostaneme samozřejmě později, ale taky Ladislav Štajdl vás oslovil, abyste psal texty pro Karla Gotta. Vy jste prý tehdy chtěl, protože samozřejmě v tom byly honoráře, peníze nad tantiemi, ale nějak se to nesetkalo, vlastně vaše brutální lirika s očekáváním Karla Gotta a Ladi Štajdla. No já nejsem, jak nejsem vlastně zpěvák, tak nejsem ani textář. Čili já nejsem schopen splnit požadavky textu pro určitý, zvláště ne pro zpěváky. Gott to byl zpěvák, jako skutečně vynikající. No a on tam měl určitý požadavky, které já zásadně ignoruju. Ty dlouhý slabiky a tak. No. Potom Štajdl měl taky určitý požadavky, že tomu vodněji, já to taky říkám na těch koncertech, vodněji já jsem dostal informaci, že takhle jak já píšu, že je to fajn, jako dobrý, ale že to, že prostě takhle se biznis nedělá, jo. Že to musí mít jasnou hlavu v refrénu a dobrý aranžmá. Takhle, že se dělá biznis, jo. Z toho může být hit, ale tohle to. To ne, je to dobrý, je to fajn, my jsme taky takhle dřív jako mladí psali, říkal, ale jako do kšeftu se to nehodí.
Jak on potom by říkal Scheidl, že to chce C-dur, G-dur, Mercedes, vlastně takový ten jako model. Vy jste vydal první album Recital až v roce 96, což je vlastně docela jako na debit pozdě za to, že jste měl, na to, že jste měl za sebou skoro 20 let kariéry jako hudební nebo jako hudební tvorby. Asi budete rozporovat slovo kariéra. Proč to vlastně trvalo tak dlouho? Dřív se nenabízel nikdo nebo byste neměl zájem? Tak já bych i něco to, ale to bylo neprůchozí. Já jednou jsem mluvil s takovým člověkem, to mě jeden kamarád, jako kapelník, od Černický, Zdeněk Merta, říkal, pojď, ale ty vejmeme ho, užerem ho a podstrčíme to. S nima se dá, musíš vědět jak, ale dá se s nima mluvit. Čili někoho ze Suprafonu třeba, nebo jako? Já nevím vůbec. Jako schvalovače prostě. Nějakýho takovýho prostě kurát. Jasně. A mě to bylo takový protisest, já mu říkám, nebyl mě, ale jde o hovno. No a tak jako jo. A tak já jsem mu pak dal nějaký texty, když byl vyžralý a on říkal, uvidíme. Odešel a pak mě řekl, řekl mi, hele, to udělám to jednoduše. Já jsem napsal muziku a ty jsi napsal text. Dohnu to! Jsem řekl, ne, teď já jsem napsal muziku i text. Řekl, aha. Dobře. No a na všechny ty texty napsal ne. A bylo to. Tak se dělali tantiemy tehdy. A to byla strašný štěstí jsem měl, protože ono, jak to nezestárlo, tak já jsem potom, když se to, ten režim změnil, tak já jsem to mohl vydat a najednou. Jo. To si vůbec lidi neuvědomují, že najednou jakoby začaly fungovat takové věci a že skončila cenzura a že já jsem s tím, přestože to jsem nebyl žádný rebel, tak jsem nemohl vydávat desky. No a najednou jsem prostě, mě do toho někdo nekecal, no tak jsem vydal ten záznam toho jednoho koncertu. Dokonce pokud vím, tak to album vlastně nevyšlo původně u velké firmy až v reedici, ale vydala to nějaká vaše známá v samizdatu, v nějakém vlastním labelu. A nevím přesně ty okolnosti, teda, jak to bylo. No. To nevyšlo u firmy, to vzniklo tak nějak, já ani nevím, jak se to tenkrát dělalo. A vy jste vlastně spojený s 12-strunou kytarou, na kterou hráváte často. A kdy jste se pro ní rozhodla? V čem vám vlastně ta 12-strunka vyhovuje víc než klasická? No, když jsem skončil s kapelou, jo, najednou se to prostě nějak rozsypalo. Já jsem neměl, nemohl jsem se chytit a tak dále, tak jsem jednou šel takhle v Ústí nad Labem okolo krámu s hudebníma nástrojema, asi tam byly taková ta, víte, jak to dělal, tuším Kremona, nebo co, takový ta dvanáctka, ta překliška. A já jsem měl, jak se tomu říkalo, taková ta česká šeková knížka. Hergot, si nevzpomenu. No a já jsem šel dovnitř a říkal jsem, helejte, já můžu to, no, když to podepíšu, tak vy mi tu gitaru dáte, jo? A on říkal, jasně. No tak já jsem to podepsal, oni mě ji dali. Ale neměl jsem to, jsem tam měl asi 40 nebo 60 korun na tom, a on to nikdo nekontroloval, to mě připadalo jako úžasný, to byl ještě socialismus, jo. Tak míříme správným směrem, takhle by to mělo. Nemělo to potom žádný důsledky? Ne? Ale já samozřejmě, že jsem dřív předtím hrál na 12 a mě zkrátka připadalo, že když jsem s těma 12 strunama, takže je nás jako víc.
Je ten zvuk plnější prostě. No, no že jako kdybych byl trošku i v té kapele malinko. Vy jste si potom tu kapelu přibral časem vlastně. Nejdřív jste začínal hrát sám, pak ta kapela přibyla. Bylo vám smutno na tom pódiu? Chtěl jste tam parťáky, nebo jste chtěl vlastně se vrátit k tomu big beatovějšímu zvuku z mládí? Já jsem nikdy žádnou kapelu neměl. No vlastně jako se spoluhráčima, pokud vím, tak jste koncertoval od roku 2010 vlastně potom se spoluhráči. Ne, na pódiu ne? Byl jsem, ale to jsem vydal tu boudu. Ano, na boudě, no. No a prostě nevím, jak je to možný, ale to máte na to. Oni tam samozřejmě mě říkají prdel, tak ta moje prdel oslovila. Jasně. Zvláště pak teda mladší publikum nebo posluchače, no a tak ty pořadatelé chtěli, jako abych měl nějaká ta vystoupení s kapelou. Ano, ano. A na základě toho, já jsem si půjčil od Myšíka a oni jsou to vlastně muzikanti, kteří ETC, že jo, který hráli a nahrajou do dneška s Ebenem. No, tak občas to a takhle, ale že bych já... Takže spíš na objednávku to bylo, na konkrétní vystoupení. Samozřejmě, tak. Protože mít kapelu, to znamená závazek a vy musíte potom udělat něco pro to, abyste ji uživil. Jo, jestliže chcete tam šéfovat nebo bejt, jakoby to. No a do toho abych nešel, protože to je náročný. Jo. To pak už je tam, se tam začíná nabalovat úřad a tak dále a smlouvy. Jo. Takže já jsem fungoval potom jenom výhradně takhle. Když jste zmínil tu písničku, a bavili jsme se o té vulgaritě, tak ta skladba Máte na to údajně inspirovaná tím, jak vaše dcera poslouchala Limp Bizkit a vlastně vás to zaujalo a nějak jako tady od toho, že tam byly nějaký vulgarizmy. Vy jste četl ten článek? Četl jsem, ano. Četl jsem několik článků samozřejmě. Jo. No tak je to pravda. Podobně to, no je to napadlo, když se zkoušela Rusalka. Já nevím, do jaký míry se dá v tomto formátu použít, pro jaké to dneska zase mě to připadá trošku jak za těch bolševiků, jako kdyby se to vracelo na jednu... My vám tady budeme cenzurovat. No, tak mě to tak prostě bunzírovalo to zkoušení, protože vlastně to už jsem měl nějakýho lva a v té Ypsilonce já jsem se zkoušela Rusalka, což je dobrý kus, ale teď samozřejmě to byla Šmídová inscenace, jo, což já proti tomu nic nemám, ale přeci jenom bych rád, byl bych vděčný za nějaký dialog a to tam nebylo, protože jsem přebyles na jeviště a řekl jsem třeba, já nevím, kam jdu, proč ne? A šel jsem pryč. A pak Abrázik, kolega v zákusí, říká, to byl výkon. To byl výkon, člověče, opravdu na lva. A mě tohle to štvalo. Tak mě tam napadaly různý věci. Tam mě napadlo, řekněte prdel, tam mě napadlo ještě, což se mi pak už nepodařilo zhudebnit, ale plavalo hovno v moři, bylo to hovno tchoří. Hned vedle něj jako želva plavalo hovno zelva. No ale dál už prostě nemám pokračování. Takže to skončilo. A vy jste, pokud vím taky, a to jste taky říkal v tom článku, že jste si ale prosadil, aby ta postava vynikla, takže Hajný místo Flinty nosil baskytaru na závěr. Jo, to jsem tam, vždycky jsem ho chtěl napadnout, jako pošťouchnout, ale on se nenechal. On říkal, jo, to je bezvadný. Když jste říkal, že ta písnička nebyla dokončená, ten text, vy vlastně na těch koncertech občas říkáte, teď vám zahraju písničku, ani to vlastně není písnička, nemá to konec. Vlastně máte k tomu takový trošku otažitý vztah k těm svým věcem, vlastně, jakože tak až se omlouváte za to, přestože publikum samozřejmě má rádo a jsou z toho doslova hity některé z nich.
A co mám říct? Otázka je taková, jestli to tak je, že si opravdu vlastně, že se na to koukáte skoro jako odtažitě na tu svoji tvorbu, jako by to ani vlastně nebyla plnohodnotná tvorba, ale něco jenom takového, co vzniklo mimo děk, teď to představíte lidem. Ale ono to tak je. Ono to vzniklo mimo děk a já nejsem žádný protest song. Já jsem psal tak, jak ten život šel, co mě tam napadalo a vůbec jsem to neskoumal. Takže to, no a tak vlastně ten formát je takový, že já něco zahraju, řeknu, ale to no, je to takhle, tohle to tady nemám konec a tohle má dvě půlky, ale ono to nejde dohromady, no ale u mě je to jedno. Jo, takže to není konstrukce, to je jenom popis. Vy jste poslední album vydal, pokud vím, v roce 2008, sbírka Kixů. Od té doby nevyšlo vlastně vaše nové album, což je už 16 let. A taky jste říkal, že už jste skoro 20 roků nenapsal novou písničku. To je taky pravda vlastně. A nepíšete, nebudete vydávat, skládat. Ale jednu, jo. Jo, jenom jednu. Jo, to jsem začal během covidu a pak jsem to... No, psal jsem to snad 2 roky, ale to ještě... Ale to je jedno, ale nebo jsem dopsal jednu, to jsem měl vlastně začátek, měl jsem jednu sloku, to byla, která vznikla na základě těch 10 slov. Takže to, a najednou jsem asi před půl rokem jsem zjistil, tady bys ještě mohla být jedna sloka, a tak jsem to dopsal. A ono to nějak, mně se zdá, že stejně to nikdo nepozná. Stejně, jakože půlka byla napsaná před 30 lety a ta půlka, že je čerstvá, že to dá. No, protože jsem profesionál. No. Máte na to psaní vlastně nějakou metodu, protože jste dost plodný autor, těch písniček jste napsal opravdu spoustu. Nějaký systém, který používáte? Nebo prostě to vás to napadne, je to tam? Já to takhle mám i s malováním. Já maluju, ale jenom takový, moc nepoužívám barvy, ale mě něco napadne, třeba jak sedí moucha na stole a plíží se k ní chlap a chce jí rozmáznout a tam moucha se, nebo je to vosa, ona se otočí. Jo, a to je všecko. Takže nevíte, jak to dopadlo. Nedořečený příběh v podstatě. Jo. A mám takovýhle věcí různě, návrat jara. Bude tady ještě nějaká deska nebo ne? Jako máte to ještě v plánu? Ať už třeba, kdybyste to skládal ze starých, dřív nevydaných věcí. To vám nepovedl. Nemáte to v plánu každopádně v tuhle chvíli? Jsem ve stavu, kdy to nemám v plánu, ale nezavrhuju to. Jo, kdyby nastal správný okamžik a něco jako ten impuls přišel, asi těžko z mého nitra, ale z vůle boží, dejme tomu, tak jako eventuálně bych třeba něco dal dohromady. Pokud by mě to připadalo, jako že to dává smysl a že to může být eventuálně i prodejný. O těch hudebních vlivech jsme se bavili. A co textaři? Máte vlastně jako nějaké jako textařské vzory nebo jako aspoň inspirátory, co vás baví? Mě baví to, když to funguje. A já kolikrát vůbec nevím, kdo to je. Jasně. Jo, že jmenovitě. Vlastně nevím co, kdo, jak. Vím, znám ty rytíře a spoustu těch lidí, kteří psali dobrý texty, jakoby. Ale žádný vzor, protože já jsem neměl tu ambici stát se tím, jako tím někým, třeba já nevím, v tomto případě textařem, čili abych koukal, kdo jak to dělá, nebo kdo jak hraje. Ne, já jsem to jenom slyšel a to, co jsem slyšel, možná bylo inspirativní, ale já jsem to neposlouchal kvůli tomu, že bych chtěl
jak si nějakým způsobem zjistit, jak, to, jak se to dělá, ale jenom protože mě to připadalo, to je dobrý. Ať už to byl kdokoliv. A to samý v té muzice. Vy vlastně jsou... Já vlastně... jenom chci říct, jenom chci doplnit z té muziky mě třeba, já jsem, jestli nebude moc dlouhý, já jsem dělal jednu roli, dělal jsem prvního houslistu a dostal jsem se při natáčení do symfonického orchestru, to bylo takhle pojednaný a opravdu to bylo tak, že já byl jako na tom místě, které náleželo této figuře. A naučil jsem se ty tahy, které oni dělají a hrál jsem s nima. Byl to nějaký Vivaldi, opravdu tam byl teda dirigent, ten to prostě něco tam sdělil, zaťukal, nasadil a teď on, já jsem říkal, to je síla. To je takový svěžnější, jo, nebylo to utahaný. A teď to jelo a mělo to, vlastně si říkal, no, pane, to je Big Boss, to je normální Big Boss. Takže i vážná hudba vlastně, nebo cokoliv to máš. To mělo tah teda úžasnej. Vy samozřejmě nejste primárně folkař, ale trošku to k tomu svádí. Jste písničkář s kytarou, vlastně s 12 strunkou. Jaký máte vztah k českému folku, který je jako tady velice silný a vlastně ti představitelé toho folku jsou ikony v české hudby? To je super. To je fajn. To je jedna z věcí, který vlastně to máte český sportovce jako skvělý. Jo. Český muzikant je skvělý, a když píšou český texty, vím to. Co mají dělat, než to jsou lidi, kteří vlastně se nás držejí pohromadě. Já měl na mysli i to třeba ta poetika toho folku, je přece jenom celkem svébytná, je dost odlišná od té vaší. Baví vás to? No, pokud je ten text napsaný jako dobře a nějakým to, no, samozřejmě si to poslechnu. Já i někdo zatracoval, já nevím, ty nedvědy, nebo měl takový keci všelijak, já jsem říkal, proč? Když se to někomu nelíbí, tak to neposlouchám, ale to ještě neznamená, že by to bylo blbý. Na závěr, vy jste taky v jednom rozhovoru říkal, že vás vlastně herectví nikdy až tak moc nebavilo a že na domů jste šel proto, abyste se vyhnul vojně. Nicméně, kterou z těch rolí, kterou jste hrál ve filmu nebo v televizi, máte dodnes rád nebo nejradši? To je strašný. To je jako kdybyste chtěl, já nevím, od tatínka 7 dětí říct, který já mám nejradši. Každý tatínek řekne... Já mám rád všecky, jo, to... Já čekám, ale se nebudete podobně odtažitý jako v případě těch písniček, že řeknete vlastně jako, jak o tom mluvíte trošku s despektem. Ne, mně se, hlejte, v podstatě to, co já si napíšu, tak se mi líbí a hraju si to a když to chce někdo poslouchat, no tak... Je to fajn, ale to je zhruba tak všecko. Jo. Já nemířím, určitě nemířím nikam vejš, dál, hloub. Mně to prostě stačí takhle. A pokud ty lidi odejdou třeba z toho vystoupení s tou kytarou a mají o pár stupňů lepší náladu a odcházejí spokojení a prostě se pobaví a to, tak co bych si mohl přát víc? A ne, aby se šroubom v hlavě řekl. No jako, jo, ale no, nevím. Já vám moc děkuju za rozhovor, mějte se hezky, nashledanou. Zamáhlo, nashledanou. Jestli se vám pořad On Air líbí, dejte like a odebírejte YouTube kanál Kytary.cz.